Tak, Lukáši, jsi připravený? Jo. Hej, není tam někdo? Není. Dá. Dávajte si bacha na mě. Útok. No. Pozor, Lukáš, další. A stala vista, Rusáku. Lukáš, honem nestartujem. Dobře. Lukáš, je kotva vyzvednutá? Ještě ne. Je, ty blázni, vždyť jsem nedal. Aha, jo. Jsi připraven? Jo. Jedem! Hej, Lukáš? Co je, Mirku? Já si tady vylezu úplně nahoru, dobře? Dobře. Ale dávej si bacha, můžeš spadnout. Dobře. No, Lukáši. Vypadá to docela dobře. Co myslíš? Co myslíš, Lukáš? No, jo. Loď se kýve. No, příznivé podmínky. Jenom doufejme, že nás ním nepřepadne. No to doufám taky. Lukáš! I na spálko tady je! O ne! Domů je! Čekej, Lukáš! Jdu dolů nás zachránit! Neboj se, už budu dole! Mirku, je ti dobře? Jo, nabil si kanon 2. Jo. Tak připravit. Pozor! Jo, šlaka. Lukáš, to nebyla 2, to byla 4. Sorry, Mirku. No a jak na to zareagovali oni? Teď se neděje. Tohle nebylo ve scénáři. Hurá, Lukáš, porazili jsme! Jo. Jenom mi něco říká, že nás někdo sleduje. Něco, šel si nevšiml. No, tak já si zatím dám pauzu. Slyšel jsi něco? Nic. Tak, konec.